Norma Safeguard 9 mm Luger. Jedná se o střelu, která je 124 grainů těžká, má dutinku deformační a je se zvýšenou ranivostí. Máme 4 vrstvy džínoviny a v tom vepřová žebra. Vyzkoušíme, kam až doputuje střela Norma Safeguard. FXS 9, 9 mm a balistický blok. Pojďme se na to podívat. Udeřil se krásný průstřel na střed. Džínovina, žebra a jak je vidět, na druhé straně průstřel není. Druhá strana bloku je úplně čistá. Co je vyzkoumat, kam pak se střela dostala. Topy džínoviny. Střelu je vidět tady i se střelným kanálem. Tak střela se dostala zhruba do nějakých 12 cm. Vytvořila krásnou kytičku. Že pláž se roztáhl do tvaru kytičky. Olovo zvětšilo svůj stupní průměr. Hloubka nějakých 12 cm.